podle mě dělá kurvu. Prosím tě, kdo by si takovou kurvu objednal? Mám kluka! Ty jsi mu půjčoval peníze? No. Já chci vrátit své prachy, který jsem ti půjčila, který mi už dlužíš pěkně dlouho. Ty někoho máš? Bože, a nevíš, koho bych asi tak měl mít? Já jsem si svoje odseděl. Vítej doma, Honzo. A proto jsi mi musel ukradnout písničky a moji holku? Jakože, seš se mnou. Těhotná. Au, ty vole, co to bylo? Je, to se ti asi něco zdálo. No, nemyslím si. Nebudeme chodit kolem horké kaše. Kdo to je? S kým mě podvádíš? Chci její jméno a adresu. Ať tu čupku můžu rošlapat. Kristýno, to by zase hráblo, že jo? Já nikoho nemám. Jo, dneska jsem ti chtěla prát prádlo a bylo načichlý dámským parfémem. Jasný? Takže mi okamžitě řekni, kdo to je. Kristýno, nikoho nemám. Takže ty mě budeš ještě lhát, jo? Ty hajzle hnusné, jak tam můžeš Kristýno, uklidni se, nikoho nemám. Chtěl jsem ti koupit parfém, tak jsem ho zkoušel asi na sobě, ne? Dárek? Jo. Pro mě. Ty jsi tak hodnej, plomeň. Moc mě to mrzí, ale zlatičko, víš, já nemám ráda takhle laciný parfémy, takže mi kup dražší, jo. Krásný ráno. A těším se na dárek. Dobré ráno, nebo spíš dobrý večer. Včera jsi přišel celkem pozdě, nějaká nová slečna? Ani ne, trošku jsem ponocoval, jsem poznával Prahu. Praha je krásná, ale celkem zrádná. Jo, a já uvažuji o tom, že bych tu ještě nějaký čas zůstal. Nevíš o nějakém pokoji k pronajmu? No jasně, vím, a dokonce o dvou. Ale na ten jeden se jde zrovna dneska někdo podívat. A co to je za majitele, že můžete být v takovém krásném baráku? Hele, vlastní to nějaká ženská napůl. Rozvádí se s manželem a ten to nechce prodat. Tak to pronajímá cigánům, protože manžel je rasista a chce ho tím nasrat, aby to co nejrychleji prodal. Chytrá. No tak já to teda zkusím. No tak fajn a já budu jenom moc ráda. Aspoň budu mít poblíž někoho z dětství. Tak já už budu muset zase běžet. Okay, tak se mě hezky. Ahoj. Tak ahoj. Dobré ráno. Dobré ráno. A pusu nedostanu? Pavle, tak seš normální? To neznamená, že to, že jsem ti řekl, že jsem... Pavle, já se nemůžu přiznat a nemůžu to říct, teď moje rodina by mě zabila a Kristýna úplně. Zas tak hrozně to není, ne? No tak to ještě neznáš. Teď mi došlo, že jsi vlastně včera vůbec nikde nebyl. Takže jak to, že jsi šel vybírat nějaký dámský parfém? Která holka z baráku to je? Magda? Nebo Klára? Určitě je to Klára, chce se mi pomstit za ten telefon, ale já ji tak zbiju. Haló, Kristýno, máš tam někde na té tvojí planetě kyslík? Včera jsi mě poslala pro pizzu, ne? No. Tak mezi tím byla pauza, tak jsem si odskočil do krámu, kde se prodávají dámský parfémy. Tak jsem to na sobě zkoušel. Co na tom sakra nechápeš? Fajn. Ale jestli mě podvádíš, tak ti přísahám, že ti urvu koule a narvu ti je do krku. A nebude to jediná věc, kterou udělám. Rozumíme si? Nazdar. Nazdar. Pořád si myslíš, že to nemůže být horší?
Je, pro mě tady usnula. Ne, v pořádku, klidně spí dělej. Můžeš tu osaď, kolko chceš. No dobře, ale stejně musím jít. Hele, já mám teď schůzku, ale můžeme si klidně tuto noc opakovat. Dobře, ale nemám to čistý oblečení, musela bych si sjet domů. Tak jo, hele, já jdem teda na schůzku, pak si možná někde oběd a spravit si hezký den a finance nejsou problém. Tak tady platí. Jo, tak platí, tak si tam pak vidět. OK, tak já tu. Tak velký barák, no já nemůžu najít záchod. Hledáš něco? Ne, ale pro boha, či je to šatník? No, pamatuješ, jak jsem ti během přehlídky jednou vyprávěla, jak bys si chtěla otevřít svůj vlastní obchod s vlastnoručně navrženým oblečením? No. No tak teď si ten svůj sen plním. Tak to je skvělý. Ale vlastně jsi mě do toho nakopnul ty. Nikdy bych si nevěřila. A pak co tě zavřeli, tak jsem na tom tvrdě makala 2 roky. No a teď mě čeká za 4 dny přehlídka, moje první. A když to všechno klapne, tak moje oblečení bude po celém Česku. Tak to je úžasný, mám s tebe obrovskou radost. Tak mě napadlo, nechtěl by se stát tváří této kolekce s Klárkou? Ale nemůžu ti za to nic bohužel nabídnout. Ale zase by si měl profesionální fotky, taky by to bylo v médiích. A třeba by tě to i nakoplo se vrátit zpátky na scénu. Co na to říkáš? No, Miri. Tak jo. Ale beru to jenom kvůli tobě. Tak děkuji. Mezi váma je něco, o čem nevím? Ne, to jenom, to není jak to vypadá, ale Hondík se stane právě tváří mojí nové kolekce. Co na to říkáš? No to je super. Super, že spolu budu trávit čas. No, ale já mám trému. Nemusíš, máš to v sobě. Vy se furt objímáte. Aby si Marcel nemyslel, že spolu něco máte. Ale Mirko, prosím tě, kde jsou ty peníze na látku, nemůže je najít. Já nevím, zeptej se Pepi. Někdo o mě mluví? No, nevíš, kde jsou ty peníze? No, hele, já už jsem je zaplatil, ale dodají je až za týden. Cože? Já je potřebuju už dneska. Na tu přehlídku potřebuji mít šaty. Dej mi číslo, já jim zavolám. No hele, já jim zavolám, já to vyřeším. To je ten náš nový spolubydlící, tak já ho jdu vyzvednout. Jo. Pepo? Jseš v pohodě? A co by se mnou nemělo být v pohodě? No já jen tak, protože mi tak nepřipadáš. Já jsem v pohodě. Fakt? Jo, jo. Jak myslíš? Maggie, počkej. Co je, tatínku? Chceš se pohladit bříško? Buď ticho. Tak co teda? Jaký co teda? No, jdeš na ten potrat? Ty chceš, abych zabila svoje nenarozené děťátko? Magdi, obavíme, že ten úlet byla chyba. Určitě jsme nechtěli, aby z toho vzniklo dítě, ne? Chyba to možná byla, ale díky téhletý chybě nebudu navždycky sama. Nerozumím, jak to myslíš? Ta tvoje modelína se až nápadně ochomejtá kolem Honzy. Zabraň tomu! Tomu nerozumím. Ty jsi možná slepej, nebo já nevím co, ale mezi nima to jiskří čím dál tím víc a víc. Ty možná o Miričku přijdeš a je ti to jedno, ale já se o Honzu snažím už několik let. A nějaká vychrtlina mi ho nevezme. Jestli zařídíš, aby se nenáviděli, tak půjdu na potrat. Fajn, já to zařídím, no, ale co budete zařizovat? Zdravím. Ahoj. Lukáši. Vy se znáte? Jo, s Marcelem se známe z minulosti, máme spolu ještě nedořešený jeden projekt, ale co o tom tady potom. Co tady děláš? Říkal jsi mi, že mi dáš ještě pár dní. To je náš nový spolubydlící. Mhm.
evidentně se znáte, takže ho tady proveď a já jdu pomáhat tvojí lásce s fashion show. Vítej tady a vidíme se večer. Co tady děláš? Ty tady budeš bydlet? Bláznil ses? No, vždyť jsem ti vždycky říkal, že ten barák je takový krásný, že se mi tady líbí to okolí, ta krajina, ty lidi, tvoje krásná přítelkyně a že by byla velká škoda, kdyby tvý přítelkyni někdo ten nádherný obličej pořezal. Jenom kvůli tomu, že jsi mi nevrátil peníze. Takže chlapče, teďka ti budu mít desky na očích. Budu vidět, kam chodíš, kolik vyděláváš, kolik utrácíš. Už se mi neschováš. Tak začni makat a vracet. Jinak si nepřej, co dokáže udělat. Krásná noc. Podívej si, co potřebuješ, já si obětuju sám. Já už to tady trošku znám. Vím, kde do bydlí. Svůj pokoj najdu. Simoni, chtěl bych být čmeláčkem. Vojto? Však už jsem ti poslal 100 000. Já už nemám peníze. Už takhle jsem vzal kamarádce peníze, co měla na látky. Co na mě řveš? Já se ti snažím pomoci jen jak to jde. Haló? Ty vole, on to položil. Problémy v ráji? Ale jen trochu. Že se na něj nevyprdneš? Ještě jste se ani neviděli. Já ty vztahy přes internet nechápu. Ale co jsi dělala ty? Že by konečně nějaký reálný vztah? No, já někoho jsem poznala, ale nemůžu o tom ještě mluvit. Ale ty bys ho viděl, je nádherný. Chci všechny detaily. Jak ho má velkýho? Nemám právě čas, jdu si pro pár věcí a jedu za ním, potom ti to řeknu. Mm-hmm. Peněz? Kde to bere? Jí to chybět nebude. Tak já jdu, jo? Počkej, nechám ti tady peníze na nájem. Kde jsou ty peníze, co jsem je tady měla? A co jsem je někde nechala na nic? Uberu si na ní. Tak já jdu. Ahoj! To bylo fous. Co jsi potřeboval? Chtěl jsem tě vidět, chybíš mi. Pavle, to je sice hezký, ale já jsem ti říkal, že se nemůžeme vídat na místech, kde nás ještě k tomu někdo může vidět. Však tady nikdo není. Pavle, já nemůžu. Ne, Pavle. Já ne, prosím, já nevím. Prosím. Hej, co zkoušíš? Co děláš? Co zkoušíš? Přestaň! Co zkoušíš? Von tady ten! Víš, co po mně chtěl? Co chtěl? Víš, co tenhle ten zmrt po mně chtěl? Přestaň! Co se děje? Nic. Pojď. Bola si zas úžasná. Děkuju. Nemůžem se tě nabažit. Jsem tebou úplně posedlej. Chceš, abych se červenala? Čí je vlastně tenhle byt? No, to je pre zaměstnancov, kteří bývají mimo Prahy a víš, lepší být tu, jako s tebou na hotelu. Ty se za mě stydíš? Tak víš proč, holky jako ty ženy na recepci poznají a vlastně nechápu, proč neděláš normálnu prácu? Jsi mladá, hezká, chytrá baba. To by se to řekne. Ty peníze máš, nemusíš řešit, jestli máš druhý den na jídlo. To já pořešit musím. Neříkej mi, že si nevíš najít normálnou prácu. S dluhama, co mám, bych z normální výplaty nevyžila. Nechápu, ty jsi tak finančně náročná? Kdyby jenom já. Před lety jsem byla hloupá a můj bývalý přítel si na moji občanku nabral půjčky a exekutor je už nezajímá, že za to nemůžu. On teďkom sedí a všude mě pronásledujou. To mi je luto. Ale já ti pomůžem a zapamětaj si, když budeš se mnou, tak
tak nikdo tě vydírat nebude. Magdi, já jsem strašně moc rád, že spolu vycházíme a že se mi nevyhejbáš. Už o tom nezačíná, je mi to furt trapný. Dobře. Jak se máš? Ale jo, jde to, co ty. Ale jo, dobrý. Lidi, moje modelka má koronu. Koho teď najdeme? Potřebuji ty fotky na přehlídku. No, tak co kdybyste to nafotila ty s Honzou? Já? No, tak furt vypadáš dobře, modelka si byla. A proč by si ty nemohla být vlastní tváří kolekce, hm? Myslíš? Já si to taky myslím, je to skvělý nápad. A nebude blbý, že budem hrát zamilovaný pár? Já jsem profík, já to zvládnu. No, tak pak jdeme na to. Super, Magdi, tak je připrav a já rychle jdu pro foťák. Báječný. Super, jo, víc k sobě, jo, víc vášně, super, jo. No a mi to tak spolu slušelo. Super, ještě tu ruku nahoru, jo, pusu, jo. Co to má znamenat? Znamená to to, že neděláš, co jsi slíbil. Já to nechápu. Nechápeš to, že tvoje holka okouzle tvýho bratra? Jestli chceš přijít o Mirečku, tak ať. Ale o miminko nepřijde. Začni šetřit na alimenty, kokota! Bože, ty máš ale náladu, kdo ti co provedl? Mirka, plně nenávidím, furt chodí za Honzou. Však jsem ti říkala, že je to kurva. A těch kurev je tu mnohem víc. Koho myslíš? Filip se mi kurví. Filip, ten určitě. Furt voní po nějaký ženský voňavce. Já ti přísahám, až tu holku chytnu, tak ji rozbiju hubu. Doufám, že je to nějaká šereda. Prosím tě, Filip nikoho nemá. Ty ten kluk si bez tebe nezaváže ani tkaničky od bot. Je, děkuji, já jsem si zapomněla klíče. Ježiš, co se ti stalo? Ale to je jedno takový nedorozumění. Praštěsně. Kude jsi celá uřícená? Z nejlepšího rande na světě. Tak to tě musí od něj utávat, když, no jak bych to řekl slušně, moc svěže nevoníš. Ježiš, do prdele, já jsem u něj nechala voňavku. Tak nápoď si mojí. Děkuju. Probíráte nějaký drby beze mě? No za chvilku začneme pomlouvat tebe. Protože vůbec nejseš doma. Kde je ten plán tajemný? No jméno vám říci nemůžu, ale je báječný. Ještě nikdy se o mě nikdo takhle nestaral. Asi jsem se zamilovala. Ale. Že by konečně byl někdo dokonalý? No taky se divím. Asi měl v minulosti nějakou krávu, proto tak touží po lásce. No děsně ti to přejeme. Co na mě tak koukáš? Ty hnusná děvko, já tě zrvím! Co si to? Můžeš? Ty tlustá bečko, co to do tebe vjelo? Ty spíš s Filipem? Děláš si ze mě srandu, jak jsi mi tohle mohla udělat? Já s Filipem nespím, bože. Ne, poznala jsem to podle tý hnusný voňavky, ale já ti to poplatím, to si piš! Co to do ní vjelo? No je to magor. Ale jestli spíš s Filipem, tak se dojde na psychiatrii, protože s tím bych nechodila ani já. No chápeš to. A co? Pavle, nejsem blbá jako ona, ta voňavka je tvoje. Já na to teď nemám čas, vyřešte si to s Filipem, jak vás ta tlustá kráva zabije. Děláš? Nemohl jsem bez těba vydržet. Ty jsi blázen. Ale do těba. Ale já jsem teď úplně spocená a smrdím, zrovna jsem se poprala, tak se půjdu domů převlíknout. Ale blbečku, mi to nevadí, já tě chcem hněď. Kluci, nemůžu uvěřit, že ten den je už tady. Dneska svět uvidí moje nové modely. Myslíte, že budu mít úspěch? Zlato, neboj.
Dřela si na to celý svůj život. Dneska je velký den tvé kariéry. Přesně tak, a teďka konečně můžeš být tím, kým chceš být. Kluci, jsem tak ráda, že tu jste se mnou. Tak pojďme to všechno zabalit a jdeme na tu přehlídku. Jdeme na to! Ježiši, kde to je všechno? Kde mám oblečení? Někdo to musel přes noc ukrást. Můj syn je troska. Honzo. Tak. Tohle je ta Mirky kolekce. Je to z prvotřídního materiálu. Takže doufám, že mi za to strhneš část dluhu. Říkáš to správně, část dluhu. Takže mi ještě dlužíš poměrně hodně peněz. Ale neboj, chlapče. Já si ještě nějakou prácičku pro tebe najdu. Tak tohle jsou všechny ty hadry? Magdo? Co tady děláš? To stejný, co ty. Ničím Mirku. A díky mému novému společníkovi Lukášovi je tahle kolekce moje. Chudinočko Merunečko nemůže jít na přehlídku, ale já s touhle kolekcí, která bude nést moje jméno, ano. Jseš strašná mrcha. Nemluv takhle o matce svého dítěte. Co? Slíbila jsi něco, ne? Jo, stejně toho parchanta nechci zítra půjdu na potrat, ale ty zařiď, ať ta tvoje kráska už se přestane točit kolem Honzy. Zařídím. Každopádně tebe už nechci vidět na očích. Je mi z tebe špatně. Čau. Ty jsi těhotná? Jseš fakt blázen. To já jsem se jenom tak hrála. Nic nevyděsí cigána, tak jako když mu jeho milenka řekne, že čeká dítě. No pěkně to máš vymyšlený, holčičko. Každopádně, hele, pojď, čeká na zadě práce. Musíme odstříhat ty cedulky s Mirčiným jménem a našít tam naše. Hadry sem. Přijdeš ty. No. Tak se pojď koupat. Nechci. Copak, máš problémy? Jo, ty vole, vůbec mi neodepisuje. Tak má třeba nějakou práci. Teď předchozí dny mi psal pořád, byl tady za mnou. Tak mu dej prostor. Nedám, jedu za ním. Si trafno. Jdeš mě zmlátit? Ne, spíš se ti jdu omluvit. To brzo. Pavle, já se omlouvám, je to pro mě prostě strašně těžký. Celou dobu jsem se snažil nějak svoji orientaci potlačit a pak se tady objevíš ty a prostě mi to nejde. Filipe, já to úplně znám, já jsem si tím taky prošel. Ale po čase jsem zjistil, že věřit sám sobě je to nejlepší, co pro sebe můžeš udělat. Jo, ale ty neznáš naši rodinu. Hele, můj táta odjakživa nadával na kluky, co mají rádi kluky. A prostě teď mám přijít domů a říct, že jsem buzna? Já tě chápu. Můj táta, když mě poprvé nachytal s mým prvním klukem, víš, co se stalo? To nevím. Zmlátil mě, dá mi několik lahvou otopení, abych tu homosexualitu dostal z hlavy. Proto tak divně mluvím. To jsem nevěděl. Měl jsem krvácení do mozku a mám doživotní problémy. Málem jsem zemřel. Ty vole, Pavle, a já jsem tě uhodil? To neřeš, já tě chápu, že se zlekl. Ale já už se takhle dál nechci, já se nechci dál skrývat, utajovat se. Pavle, já potřebuju čas. Dej mi nějaký čas a potom to Kristýně všechno řeknu. Dobře, Filipe, já ti dám čas, ale prosím, nesklam mě. Nesklamu. Záleží mi na tobě. Že zase ten kokot určitě s nějakou courou, to není možný. Možný.
Ahoj, miláčku. Tak jaký bylo opalování? Bylo teplo? Velký teplo? Ale jo, šlo to. Akorát mohlo být ještě teplej. Já myslím, že teda nemohlo. No... Hele, Kristýno, vadilo by ti, kdybych vzal Pavla na pár drinků a ukázal mu pár klubů po Praze? Je tady sám a nikoho tady nezná. No, tak já půjdu s váma, ne? Zlato, nemyslím si, že by se s náma pobavila a hlavně jde jenom o pánskou jízdu a po půlnoci budeme doma. OK. Jsi okay. Nejlepší. Jo, a prosím tě, vem Pavlíka dolů na Václavák na klobásku. Má je tam takový velký a tlustý. Jo? Na klobásu? Neřeš. No, OK, tak čau. Pa. Já ti dám pánskou jízdu. Strkat do zadku si ho budete, vy buzeranti. Zdravím, paní Gáborová. Ano, mám se dobře. No samozřejmě, o vašeho syna je vždycky skvěle postaráno. Mám tady ale jeden velký problém a potřebuju, abyste přijela. A co nejdřív? Jasně, zatím. Tady seš. Všude jsem tě hledal. Jseš v pohodě? Jak se můžeš tak blbě ptát? Promiň, ale když tě vidím smutnou, tak prostě znervózním a plácám nesmysly. Celé ty dva roky jsou ztracený a jak budu pro všechny vypadat jako nějaká blbá ex-modelka, která plánovala nějakou bombastickou přehlídku. A bylo hrozně těžký sehnat investora a spoustu známých osobností, které jsem pozvala na tu akci. Teď budu pro všechny padlá na hlavu. Miri, ty jsi největší bojovnice, kterou znám. Ty to nějak napravíš. Napravím, ale už nemám sílu. Navíc všechno vždycky poseru. Tohle, náš vztah, všechno. Nevím, co mám už dělat dál. To bude dobrý. Uvidíš. Ale nebude. Pokud tu budeš ty. Co? Víš, celé ty dva roky se snažím zapomenout tou kolekcí na tebe. A dělat dobrou přítelkyni Marcelovi. Jenže pak jsi přijel a trávíme spolu dost času. A zjistila jsem, že mi s tebou dobře. Počkej, Miri. Ty ke mně pořád něco cítíš? Jo. Miri. Tohle není správně. Co to děláme? A co je v dnešní době správného? Řekni mi. Ty neumíš zvedat telefony, odepisovat na zprávy. A že jsme mali dohodnout dneska nějaký biznis? Biznis? Já myslela, že my dva... Co my dva? Že spolu máme něco víc. Ty jsi chudinka, ty jsi naozaj myslela, že my dva já se spolu začínáme chodit? Děláš si srandu, ale teda pěkně blbou. Zlatičku, já jsem zaměstnaný muž, já absolutně nemám čas na osobní život a už keď ho mám, tak zaplatím spoločničku, která mi ty moje tužby splní. Prosím? Myslím si, že vy kurvy, ktoré si vás platíme, nám máte plniť sny. A sorry, ale ja už musím ísť, pretože mám tu dievča. Ale by ťa to potešilo, tak si bola šikovná. Haló? Jo, som to ja. A já vím, že ti dlužím, ale
Já už to prostě dělat nebudu. Nechci, aby mi někdo platil za sex. OK, tak když mi ten dluh smažeš, tak toho posledního klienta vezmu. Ale bude už poslední. Tak, jsme domluvení? Dobře, tak to pošli do zpráv. Tak jo, čau. Ježiši Maria, co to bylo? Nějaká srnka? Já jsem někoho přejel. Čekal. Tak pojď dál.